Vítejte u naší dnešní analýzy. Hned na začátek se vrhneme přímo do samého srdce skrytých mechanismů stínového bankovního systému. Zní to trochu jako scénář akčního filmu, ale je to naprostá realita. Je to fascinující svět, kde se ty nejodlišnější zločinecké organizace, a bavíme se tu o všech, od drogových kartelů přes nelegální těžaře až po pašeráky vzácných zvířat, propojují do jedné obří, naprosto globální sítě. Dnes detailně rozebereme, jak tahle síť dokáže fungovat v absolutní tichosti. Je doslova neviditelná a běžný člověk nemá většinou nejmenší tušení, co všechno se odehrává těsně pod povrchem našeho každodenního světového obchodu. Pojďme se nejdřív podívat na tohle doslova ohromující číslo. 4 biliony dolarů. Jen pro hrubou představu, to jsou zhruba 3 až 5% celosvětového hrubého domácího produktu. A celá tahle astronomická částka představuje nelegální zisky. Jsou to špinavé peníze z prodeje drog, z obchodu se zbraněmi nebo pašování lidí. Tyhle prostředky se musí neustále přesouvat po planetě a zločinecké syndikáty je nutně potřebují vyprat. A co víc, musí to udělat tak šikovně, aby nespustili ani jeden jediný bezpečnostní alarm v normálních bankách. Je to až neuvěřitelné, ale opravdu se bavíme o tom, že jen v rámci jednoho velkého amerického města dokážou ze dne na den beze stopy zmizet desítky milionů dolarů v hotovosti. Dostáváme se k tématu neviditelného systému takzvaných létajících peněz. Tedy peněz, které se ve skutečnosti vůbec nikdy nepohnou. Takže jak se takhle masivní částky vlastně dají přesouvat bez odhalení? Klíčem je neviditelná síť, o které se tradičně mluví jako o létajících penězích. Ten hlavní trik, neboli jádrový koncept celého problému, spočívá v tom, že ty peníze v praxi vůbec nepřekračují žádné státní hranice. Všechno je to postaveno na převodu čisté hodnoty. Ta se zkrátka jen zrcadlí mezi dvěma zprostředkovatele brokery. Tyto lidé si navzájem absolutně důvěřují, i když operují třeba desítky tisíc kilometrů od sebe. Fyzické peníze tedy zůstávají přesně tam, kde byly, ale jejich hodnota proletí jako pouhá informace z jednoho konce planety na druhý. Úplně bez jakékoliv papírové stopy pro úřady. Podívejme se zblízka na historii zrcadlových transakcí. A to od éry dynastie Tang až po globální diasporu. Víte, co je na tomhle systému asi to nejzajímavější? Není to vůbec žádná novinka z dnešního moderního digitálního věku. Kořeny zrcadlových transakcí totiž sahají až daleko do Číny, do zlatého věku proslulé dynastie Tang. Představme si tehdejšího běžného obchodníka s čajem, který prodal zboží v hlavním městě a dostal zaplaceno naprosto obrovským množstvím těžkých měděných mincí. Místo toho, aby tu ohromnou váhu táhl na vozích přes velmi nebezpečné obchodní stezky plné banditů, využil magický systém, který stál pouze a jen na osobní důvěře. Své mince uložil u spolehlivého obchodníka na místě, dostal na to tenký papírový doklad a když v pořádku a bez zátěže dorazil domů do své provincie, vyměnil tenhle kousek papíru u partnera toho prvního obchodníka. Dostal na stůl přesně ten samý obnos v mědi. Byla to ve své podstatě jedna z prvních funkčních podob papírových peněz na světě. Jak se postupně během staletí lidé z nejrůznějších diaspor usazovali po celé planetě, tahle pevně zakořeněná historická síť se dál udržovala. Byla primárně založená na naprosté kulturní důvěře, tvrdých rodinných vazbách a vzájemné výpomoci. Dlouhou dobu sloužila výhradně ke komerčnímu přežití a podpoře odříznutých komunit. Jenže zhruba tady celý příběh nabírá dost temný směr. Tenhle úžasně funkční a uzavřený ekosystém nakonec tiše objevili a doslova unesli moderní mezinárodní zločinecké organizace. Neustále totiž hledali nějaký dokonale neproniknutelný způsob, jak účinně vyprat hromady černé hotovosti. A starý stínový bankovní systém 100% osobní důvěry se pro ně zkrátka ukázal být naprosto perfektním řešením. Přicházíme na moderní praní špinavých peněz a ukážeme si, jak všechny tyhle neviditelné vazby operují přímo v praxi. Pojďme si to všechno ukázat na jednom konkrétním názorném příkladu. Dejme tomu, že tu máme zcela legálního, bohatého biznismena z Číny, který zoufale chce koupit luxusní rezidenci v Miami za 2 miliony dolarů. Jenže státní úřady mají striktní limit a nenechají ho vyvézt víc než 50 tisíc. Proto svoje dokonale čisté peníze složí u místního důvěryhodného broukera v Číně. Ve stejnou chvíli o tisíce kilometrů dál někde v ulicích Chicaga potřebuje obávaný mexický drogový kartel dostat domů svoje vlastní 2 miliony dolarů, ale v bankovkách rovnou z ulice. Kartel tuhle hotovost prostě odevzdá svému prověřenému brokerovi ve Spojených státech.
Ti dva dílři zprostředkovatelé se pak spojí přes šifrovanou zprávu a americký broker na nic nečeká, vezme špinavé peníze od kartelu a diskrétně je vyplatí zástupcům podnikatele přímo v Americe. Peníze se chytře po částech vloží na firemní účty a koupí se vytoužený byt. Geniální prohození hodnoty. Ale všimněme si toho naprosto zásadního bodu. Podnikatel už má svůj drahý byt, to je hotové. Kartel dostal jasnou záruku, že mu dluh vyplatí druhý broker přímo dole doma v Mexiku. Ovšem, mezi samotnými brokery stále visí dluh ve výši těch $2 milionů. A tady do hry vstupuje takzvané falšování mezinárodního obchodu. Představme si, že kartel legálně přes čínského partnera nakoupí hromadu obyčejných bílých chladniček v reálné hodnotě $10 milionů. Ale čínský broker vystaví falešnou, sníženou fakturu jen na 8 milionů. Ty chybějící 2 miliony, to je ten přesný, skrytý přesun hodnoty. Účetnictví se dokonale vynuluje, dluh úplně zmizí a z pohledu jakéhokoliv celníka nebo policisty to vypadá jako naprosto rutinní export domácích spotřebičů. Tento krátký, ale naprosto přesný citát bývalého důstojníka Johna Cassara skvěle vystihuje ten monumentální posun, který musí nutně nastat v práci policie. Mluvíme o masivní změně myšlení. Úřady se už zkrátka nemohou spoléhat jen na staré dobré pravidlo sledujte tok hotovosti. Fyzická hotovost to už totiž velkou roli nehraje. Moderní vyšetřovatelé se musí přeškolit a začít precizně stopovat přesuny neviditelné hodnoty. I kdyby to ve výsledku znamenalo prohledávat stovky lodních kontejnerů plných mrazáků a chladniček, které teď reálně fungují jako skrytá měna mezinárodního zločinu. Tímto plynule přecházíme k temnému obchodu s ohroženou divokou přírodou, k jednomu velmi nečekanému propojení drogových kartelů a oceánů. Náš příběh tady totiž nabírá ještě o něco děsivější spád. Zjistilo se, že drogové kartely se s neuvěřitelnou brutalitou zapojily do nelegálního biznisu s faunou a našli si tam jeden vysoce lukrativní cíl, vzácnou rybu jménem totoaba, které se občas přezdívá mořský kokain. Jde o to, že její plejnový měchýř nemá absolutně žádné lékařsky prokázané pozitivní účinky, ale v tradiční asijské kultuře platí za extrémní symbol sociálního statusu. Na černém trhu se jeho cena dokáže vyšplhat do neskutečných výšin, klidně na desítky tisíc dolarů za jediné kilo. Kartely tenhle poptávkový šílenec okamžitě využili a plynové měchýře propašovaných ryb teď berou jako okamžitou náhradu těžké hotovosti. Hodnota na prvním místě. Když se takhle začnou míchat peníze z prodeje ryb, z nelegální těžby nebo z kokainu pod rukama jednoho místního zprostředkovatele, objemy letí strmě nahoru. Není žádnou výjimkou, když jeden osamocený americký broker řeší naprosto gigantické závazky. Dejme tomu, že mu na stole přistanou $3 miliony získané z propašovaných měchýřů zvířat a k tomu dalších $10 milionů z běžného drogového trhu. Najednou ten člověk svírá v rukou hodnotu $13 milionů a úkolem jeho letité tajné sítě je vyprat to rychle, dokonale bezpečně a pokud možno i hned. Jak se tedy čistí stůl při tak obrovských objemech peněz? Organizované syndikáty opět nemilosrdně zmanipulují složité mechanismy globálního dodavatelského řetězce. Akorát s tou obninou, že jako kompenzační záplatu nepošlou chladničky, ale zboží daleko smrtelnější. Svůj dluh dokážou vyrovnat dodávkou chemických látek. Často se bavíme přímo o konkrétních nebezpečných prekurzorech potřebných pro varny fentanylu. Další oblíbenou formou jsou lodní zásilky nacpané těmi nejhoršími a prakticky bezcennými padělky elektroniky, jako jsou falešné tablety. Reálná hodnota sice nulová, ale v účetnictví se na takový náklad klidně vystaví čistá faktura na $14 milionů. V účetních knihách zavládne klid a pohoda, dluhy jsou promazány a zboží i peníze si našli své majitele. Dostáváme se k velmi zásadní otázce naší analýzy, k proniknutí do sítě duchů a k tomu, jak dokáže lidský faktor bojovat proti takovým neviditelným hrozbám. Zní to všechno v podstatě jako dokonalý, zcela nezastavitelný stroj, že ano? Pravdou je, že v boji proti těmhle skrytým vazbám je nám sofistikovaná umělá inteligence nebo klasické digitální odposlouchávání naprosto k ničemu. Problém totiž neleží v počítačích, ale v lidech. Zkušení experti z oboru, jako třeba zmiňovaná Andrea Costa, si rychle uvědomili, že klíčem ke zhroucení takového řetězce je klasická, nesmírně pomalá a nebezpečná operativní práce. Policejní složky musí
vytvářet supertajné speciální jednotky, jejichž jediným cílem je poslat agenty přímo do prostředí kartelů, vybudovat si těžko získatelnou osobní důvěru a spřátelit se za zprostředkovateli pěkně tváří v tvář? Mluvíme tu o skutečně extrémně riskantních bezpečnostních akcích v tom nejhlubším možném utajení. Bývají to dlouhé měsíce plné nervů, schůzek po hotelech a představme si třeba i tichá, zdánlivě banální vyjednávání v obyčejné celosvětové síti kaváren přímo v srdci Mexico City. Úspěchy ale mluví sami za sebe a odhalují neuvěřitelná tajemství. Tímto způsobem se totiž konečně podařilo dostat před soud zkorumpované úředníky na vládních úrovních nebo dokonce rozkrýt fascinující technologie. Vyšetřovatelé zjistili, že pašeráci neustále posouvají limity. Příkladem může být to, když začali fyzickou hotovost důkladně potírat zvláštním neviditelným inkoustem. Ta barva doslova dokáže vypnout letištní rentgeny a balíky špinavých bankovek prostě bez varování projedou rovnou do letadla. Naprosto šílené. A přesně na tohle srovnání bychom se teď měli zaměřit. Tahle kombinace nám totiž naprosto jasně ilustruje, proč je pro dnešní policejní složky tento ekosystém často až neporazitelný. Zločinecké sítě totiž velice chytře propojují dva odlišné světy. Ponechali si tisíce let starý, v podstatě nerozbitný systém létajících peněz, založený výhradně na tradičních komunitách a podání ruky. A přes tenhle základ následně přehodili absolutně neprůstřelný ochranný štít moderních technologií. Když se taková starobylá rodinná důvěra spojí s end-to-end šifrováním komunikačních platform a navíc se celá transakce anonymizuje skrze decentralizované převody v kryptoměnách, vznikne z toho zvenčí naprosto neviditelná a nedobytná finanční pevnost. Rozsah téhle globální, neviditelné stínové ekonomiky pochopitelně neustále masivně roste a nenápadně se vkrádá do mnoha pater našeho každodenního života. A právě proto na samotný závěr visí ve vzduchu jedna poměrně nepříjemná a provokativní otázka k zamyšlení. Když příště půjdeme do normálního oblíbeného obchodu nebo obřího nákupního centra, mrkneme se na ty skvělé slevy u nové elektroniky nebo projdeme kolem pultů s mraženými rybami, kolik těch skrytých neviditelných vláken tahle úplně obyčejná a běžná místa přímo spojuje s gigantickými mechanismy globálního podsvětí? A jaká je zkrátka reálná, nevyřečená cena mezinárodního zboží a obchodu, který všude kolem nás bereme jako naprostou samozřejmost? Necháme to na vás k hlubšímu zamyšlení.